Krásný večer, zdravím vás u dnešního webináře. Já jsem Petra Nejedlá, někdo, kdo se vývoji řeči věnuje už více než 14 let. Pracuji s dětmi, pracovala jsem i s dospělými, pověnovala jsem se i svým třem dětem a v současnosti se s radostí věnuji i své malé neteři. A všude, kde jsem byla a všude, kde jsem se snažila podporovat vývoj řeči dětí, byly se mnou i knížky. A proto to dneska máme o knížkách, o čtení. Já osobně mám velkou lásku ke knihám a ke čtení od malička. Vždycky jsem se knížkami obklopovala, vždycky jsem byla knihomol a jsem pořád a vždycky říkám, že knížky jsou láska na celý život. Ale nemají to tak všichni. Někdo to tak má a někdo má čtení za trest. Pro někoho je náročné, ať jste děti nebo dospělí. Někteří z vás, i když tu diagnózu třeba nemáte, máte určité prvky nebo projevy dyslexie. Dříve se to tolik neskoumalo, nediagnostikovalo a může se stát, že i pro vás je čtení těžké a radši si pustíte audioknihu. Ale tak nebo tak čtení a knížky patří k životu, patří k vývoji, patří k vývoji řeči. A já bych vás v tomhle webináři chtěla motivovat a inspirovat, abyste ty knížky do svého života vpustili s radostí, abyste dětem četli, abyste jim vybrali knížky, které je budou bavit, abyste je dokázali pro čtení nadchnout, abyste je dokázali zaujmout, knížkami potěšit. A co a jak nám ty knížky do života přináší a jak souvisí s řečí, na to se právě dneska večer podíváme. Tak jdeme na to, nebudeme to natahovat a pustíme se rovnou do nějakých konkrétních praktických věcí. Obvykle se na webinářích trošku zmenšuju a zvětšuju vám tu prezentaci, abyste si mohli číst. Dneska se ale zmenšovat nebudu, protože vám budu ukazovat různé knížky, takže to nechám takhle trošku půl na půl, abyste viděli oboje. A těžko říct, co bude pro vás důležitější a zajímavější, jestli ty teoretické informace anebo ty praktické ukázky z knížek, jestli budete třeba dneska večer už vybírat vánoční dárky anebo něco, co vám pomůže právě s logopedií a s vývojem řeči. Jdeme na to. Tak, logopedie se věnuje jazykovému vývoji, proto jsme tady dneska s logopedií a se čtením, jak to všechno souvisí. Logopedie se věnuje celému jazykovému vývoji, nikoli jenom výslovnosti. To je důležité si uvědomit, že výslovnost je opravdu jenom ta třešinka na dortu. To, čemu se věnujeme mnohem více, jsou všechny ty ostatní jazykové roviny, o kterých tady budu postupně povídat, ale nebude to dneska úplně odborné a do těch největších podrobností nemusíte se bát. Vezmeme to opravdu zlehka a prakticky. Každopádně logopedie se věnuje celému jazykovému vývoji a dovednost číst je s tím celkovým jazykovým vývojem propojená. Pokud vaše dítě má nebo mělo problémy v jazykovém vývoji, typicky to vidíme u vývojové dysfázie, kde je ten vývoj celkově narušen, celkově je jiný, ale můžeme si toho všimnout i u menších obtíží, tak se dost často stane, že se to potom promítne i v učení se číst. Tyto děti mívají obtíže s učením se číst. Je to pro ně těžké, náročné, potřebují větší podporu a někdy právě z té vývojové dysfázie se potom to přehoupne do dyslexie a případně do dalších disporuch. Dneska jsme tady ale u toho čtení. Je důležité si uvědomit, že mluvení a čtení a potom psaní je vlastně pořád na podobném principu. Zapojujeme pořád podobné oblasti a potřebujeme kvalitní jazykový vývoj, aby se nám potom dařilo jak mluvení, tak ale i použití té psané češtiny, ať už v tom čtení nebo v tom psaní. Takže jednak stojí za to určitě podporovat ten jazykový vývoj jako celek, a jednak stojí za to to propojovat právě s tím čtením už od raného vývoje. Kvalitní jazykový vývoj nám tvoří ten dobrý předpoklad pro radostné čtení s porozuměním a zároveň, když jsou v tom jazykovém vývoji nějaké obtíže, můžeme předpokládat, že budou i ve čtení, ale zase je tam mnoho věcí, které se dají dělat už předtím. Dá se dělat krásná předčtenářská a předškolní příprava, díky které se
dá mnohé eliminovat, můžeme být na mnohé věci připraveni a mohou pro nás být mnohé věci potom snadnější. Tak, mrkneme dál a já vám to možná přece jenom trošičku takhle zvětším, tu prezentaci, protože ta písmenka tam jsou jinak mrňavá. Tak, porozumění je první taková část toho jazykového vývoje, která je obrovsky důležitá proto, aby dítě vůbec mohlo si s námi číst už takovéto společné čtení. My potřebujeme, aby dítě trošku té češtině rozumělo. Proto zpočátku čteme tak, že pouze pojmenováváme obrázky. Mně se hodně často stává, že mi maminky říkají, že dětem pořád doma čtou a to dítě to nebaví, nezajímá, odběhne si někam jinam nebo si vleze přímo do knížky nebo přinese něco jiného a hodí to přes tu knížku. To teď se bavíme hlavně o těch opravdu maličkých dětech. Ale ono je to o tom, že když tomuto dítě nerozumí, tak ho to nezajímá. Mnohé malé děti ještě nemají vůbec kapacitu na to, aby zvládly porozumět nějakému příběhu, i když je kratoučký, nebo nějaké básničce, i když je krátká. Proto opravdu zpočátku čteme tak, že pojmenováváme obrázky, ukazujeme nebo necháme ukazovat dítě, vždycky to propojujeme s názorností, jsme v tom aktivní. Vždycky každý ten aktivní prvek je tam obrovsky důležitý. Jsme jenom o krůček napřed před dítětem, používáme citoslovce, používáme podstatná jména, protože to jsou ta první slovíčka. A všechno to krásně propojujeme právě tak, aby dítě rozumělo, na co to teďka koukáme. Pro některé děti, a to budu ještě opakovat na více místech, je to náročné. Některé děti neudrží pozornost na obrázku. Potřebují ještě procházet tou fází fyzické reality, potřebují si na věci sáhnout. A tak je třeba hezké, když zároveň u knížky se zvířátky máme i ta zvířátka v nějaké podobě, že si s nimi můžeme trochu hrát, že nám tam ten koníček může tu knížku trošku i přeběhnout a pak si ho v té knížce spolu najdeme, ukážeme si ho prstíčkem. To je takové hezké zase propojování s realitou. A vždycky hlídáme, aby to dítě rozumělo právě, aby vědělo, co si tam říkáme, co si ukazujeme, protože to je to, co bude držet ten jeho zájem a díky čemu budeme moci potom v tom pokračovat ke složitějším knížkám, složitějším příběhům a delším vyprávěním. Takže nepřipadejte si jako blázen, když čtete knížku stylem bů, vr, haf, haf. A je to úplně v pořádku, když toto dítě baví, když na to reaguje, když třeba zkouší s vámi opakovat, když v knížce hledá všechno to, co dělá ty zvuky, které se snažíte napodobit a předvádět. Jak jsem říkala, začínáme citoslovci a podstatnými jmény, proto jsou pro začátek skvělé zvířátkové knížky, všechny, kde můžete právě využít tu pestrou škálu zvuků zvířátek, kde si je můžete na různé způsoby ukázat. Na druhou stranu bych ráda uklidnila ty z vás, které máte doma děti, které rozhodně v žádném případě žádné zvířátko po vás napodobovat nebudou. Můj syn je taky takový, můj nejstarší syn. Bylo absolutně nemožné ho dostat vůbec k čemukoliv o zvířátkách. Žádné zvuky zvířátek nedělal a když jsem na něj dělala ty zvuky já, tak se na mě díval stylem, mami, ty jsi se asi úplně zbláznila, opravdu si myslíš, že tohle já budu dělat? Takže určitě řídit se zájmem dítěte. Jako u všeho, jako v celém tom vývoji řeči, vybírejte tu slovní zásobu tak, aby to bavilo vaše dítě. Vyberte knížku, která bude bavit jeho a je jedno, jestli to bude o bagrech, o vílách, o princeznách nebo třeba o těch zvířátkách. Ale je důležité, pokud chceme rozvíjet slovní zásobu dítěte a zároveň dítě natchnout pro knížky, vybrat knížky takové, které obsahově budou bavit vaše dítě. Bez ohledu na to, jak hloupá ta knížka může v tu chvíli připadat vám. Moc bych doporučila vzít děti do knihovny. Moje děti chodily do knihovny už zhruba od roka. Už ve chvíli, kdy uměli si tam trošku obcházet ty dětské regály a vytahovat nějaké knížky, tak už jsme chodili spolu, prohlíželi jsme spolu a moc nás to bavilo.
A zároveň jsem se naučila opravdu nechat těm dětem prostor k tomu, aby si vybrali knížku, která se líbí jim. Já jsem k tomu vždycky přihodila domů i nějakou knížku, která se líbila mně, a pak jsme to doma nějakým způsobem kombinovali, ale i to si myslím, že je hezké, ale je potřeba tam nechat ten prostor těm dětem. A podíváme se na další. Díváme se na gramatiku. Jak můžeme rozvíjet gramatiku právě skrze to čtení? Opět, vždycky musíme být jenom o krůček napřed před dítětem. Používáme zpočátku jednoduché věty a postupně tu úroveň zvyšujeme. Jak jsem říkala v úvodu, někdy dítě neudrží tu pozornost u čtení právě proto, že nerozumí. Někdy nerozumí těm složitým větám, složitým větným konstrukcím. A je potřeba to tomu dítěti trošičku přizpůsobit, zjednodušit. Můžete ty pohádky a povídky, které chcete dítěti číst, trošku přebásnit, převyprávět je, opravdu je dělat jednoduché, abyste tu pozornost dítěte udrželi. Ale naopak, když třeba rozvíjíte vícejazyčné dítě nebo dítě, které už má pěknou češtinu a tak si s tou češtinou chcete hrát, tak určitě vybírejte knížky, které mají hezkou češtinu a posouvejte i tu gramatickou úroveň vašich dětí bez obav o úroveň výš. Zkuste děti naučit tomu, že když třeba něčemu v té knížce nerozumí, tak ať se zeptají, a nejenom na slovo, ale i na větu. Kontrolujte to porozumění průběžně. V těch knížkách, některých zvláště starších, se objevují různé gramatické obraty a je zábavné si to s dětmi i vysvětlovat a zkoumat, co to vlastně všechno znamenalo, a trošku si s tou češtinou hrát. Dává mi to smysl i právě v té dnešní onlineové době, kdy se mnohé zestručnilo na SMSky a na různé krátké textové zprávy, krátká textová sdělení a různé takové zkratky a smajlíky. A já jsem určitě pro, aby se kvalita a úroveň češtiny podporovala a posouvala, a právě skrze to čtení to jde krásně. Tady bych upozornila možná na některé knížky, které až tak kvalitní nejsou, co se týká různých knížek, co jsou jako převyprávěné, animované filmy a pohádky. Tak to někdy bývá z hlediska češtiny opravdu bída. Tak tam bych doporučila naopak si to přebásnit na vyšší úroveň a vyprávět to dětem trošku kvalitněji, než jak je to tam napsané. Ale zase držela bych se zájmu dítěte i tady, a pokud si chce číst o Bleskovi a Burákovi, tak si klidně čtěte o Bleskovi a Burákovi, když to baví a zajímá. Zase důležité je tam to společné sdílení, společný zájem, ta společná chvilka, ještě o tom budu vyprávět i dál. A pro děti, které mají problémy s gramatikou, kde už tu gramatiku trošku víc řešíte, tak samozřejmě to čtení poskytuje vzor správného skloňování, časování, rodů, slovosledu. Takže i když je to jakoby pasivní proces, kdy dítě jenom poslouchá, možná nám někdy něco třeba ukazuje trošku v knížce, tak je to moc fajn, protože se mu tam ukládají ty správné vzory. Já tady možná, abychom to trošku proložili, tak se malinko zase zvětším a ukážu některé knížky, které mám já ráda právě z hlediska té gramatiky a celkově rozvoje češtiny. Já mám moc ráda tuhle tu knížku Žvanda a Melivo. Kdo jste se mnou už někde potkali, tak ji určitě ode mě znáte, protože tu já doporučuji úplně všude. Je to jedna z takových mých nejmilejších a právě z hlediska gramatiky a z hlediska vyprávění, o kterém budu tady povídat ještě za chviličku, jsou tady krásné jednak komiksy, které jsou vždycky skvělé na vyprávění a obecně i na začátek čtení. Pokud máte doma dítě, které je začínajícím čtenářem, vůbec se nebojte ho pustit ke komiksům. Komiksy se krásně čtou, pro děti jsou jednoduché na čtení, je to snadno uchopitelné a pochopitelné, srozumitelné díky obrázkům a bublinám. Děti to baví, toho textu je tam málo a krásně si na tom to čtení procvičí. Zároveň je moc hezké jakékoliv takovéhle obrázkové čtení, toho samozřejmě najdete na trhu spoustu, tam je vždycky fajn, že dítě musí doplnit ten obrázek, tedy to slovo, ve správném tvaru, takže se musí zamyslet, jak to tam asi patří.
Zároveň vy můžete zkoušet číst nesprávně, dát tam nějaký nesprávný tvar a zkusit, jestli vás dítě opraví, jestli si toho všimne, jestli aspoň v tom porozumění už to má, že mu to tam tak jako brnkne, to asi nebylo ono, to ta mamka nebo ten taťka asi nepoužili úplně správně. Takže tohle to je taky hodně důležité a dobré si hrát s tou gramatikou. A právě tady v té knížce Žvanda a Melivo mně se líbí, že tam je ještě na výběr vždycky ze dvou obrázků, že to není jenom doplňování jednoho obrázku, ale vybíráme ze dvou. A je to samozřejmě legrace, protože v pohádce o veliké řepě se třeba bavíme o tom, jestli děda zasadil řepu nebo kaktus. Takže tohle to jsou určitě věci, které baví, u kterých se děti zasmějou. A myslím, že u téhle knížky se teda zasmějou i dospělí, protože to má chytrý humor. Ještě z téhle knížky teda ukážu tohle. Nevím, jestli je úplně dobře vidět. Zase na gramatiku a na povídání. Moc hezký příběh o kočičce, která, o papírové kočičce, která vyděsila opravdovou myšku a myška utíká, přeskakuje a zase báječné na gramatiku, protože myška vyskočila na polštář, myška vyšplhala po trámu, skočila do hodin, vyskočila z hodin. Všechna ta slova použijeme v mnoha a mnoha podobách a v různých gramatických tvarech. A podobně ještě jako Žvanda a Melivo od stejných autorů Ester Stará a Milan Starý knížka Povíš mi to. A Ester Stará a Milan Starý jsou obecně autoři, které doporučuju. Mám od nich spoustu knížek a mám je moc ráda a děti je mají moc rády. Je tam legrace, hezká čeština, hezký příběhy, obrázky, humor. Všechno, věřím, že si to krásně můžete užít. Tady třeba máme legrácky o zvířátkách, takže tahle je taková, docela bych řekla, že i barvou sedí, že tahle ta růžová je docela u holčiček oblíbená. Tady morčátko Bo, které často hledáme na různých obrázcích a krásně se to holčičkám tam povídá, je taková jemnější trošku ta knížka. A tady zase od stejných autorů ještě Koho sežere vlk. To je oblíbená mých kluků, kde máme to obrázkové čtení zase ještě s více pohádkami a s více obrázky. Zase vybíráme ze dvou obrázků, takže velká legrace. Cvičíme slovní zásobu, cvičíme gramatiku, dáváme do správného tvaru a ještě se u toho většinou dobře pobavíme a zasmějeme. Takže určitě i další knížky od Ester Staré a Milana Starého hodně doporučuju, protože baví a fungují. Kouknu ještě tady, mám od nich pak na výslovnost, ale výslovnost si ještě necháme na později, ať si to nevyplýtváme všechno hned v úvodu. Vyprávění, to přecházíme pozvolna z té gramatiky do vyprávění, aby dítě mohlo dobře vyprávět, což po něm často chceme, i třeba v takových situacích, jako jak bylo ve školce, co jste dělali, kde jste byli, jak se ti to líbilo. To je vyprávění a na vyprávění potřebujeme pěknou slovní zásobu, dostatečnou slovní zásobu a potřebujeme také správnou gramatiku. Potřebuje dítě ta slova správně poskládat do vět, ale potřebujeme tam toho mnohem víc, protože dítě musí mít také nějaké časoprostorové představy, co, kdy, kde, jak, s kým dělalo. A to už zase souvisí s vnímáním vlastního těla, s fungováním mozku, s propojením hemisfér. A je tam toho hodně, co musí fungovat, aby právě fungovala ta gramatika a aby nám dítě mohlo hezky vyprávět. Takže co my můžeme dělat pro to, aby dítě hezky vyprávělo, je jednak určitě pohlídat ten jeho správný motorický vývoj, pohlídat to vnímání vlastního těla, ale o tom tady dneska úplně povídat nebudeme, protože na to tady není prostor, ale důležité to určitě je, tak když tak mrkněte ještě na jiné mé webináře a povídání, kde se o tom zmiňuju víc, ale tady je dobré si uvědomit, že právě na to, aby mohlo dítě hezky vyprávět, ho můžeme u knížek učit, jak vyprávět, jak skládat ty příběhy dohromady. Můžeme mu nabízet další různá slova, další různé varianty, jak může s tou češtinou zacházet a jak ji může používat. Ještě se vrátím k té knížce Žvanda a Melivo, kde myslím, že je opravdu asi úplně všechno. Tam jsou ještě pohádky a příběhy takovéhle skládání z různých přeházených obrázků a na to jsou také ještě dobré tyhle ty, co teď a co potom,
Ta je taky moc hezká, Marie Těthalová. A tam se mi líbí, že skládáme nejprve třeba jenom dva obrázky. Rozhodujeme se, co bylo dříve a co bylo později. A potom se dostáváme až ke čtyřem, někdy až k šesti obrázkům. Je zase důležité si uvědomit, že pro některé děti je hodně náročné se rozhodnout, co bylo dřív a co bylo později. A proto jim pak i to vyprávění úplně nejde poskládat dohromady. Protože když se ho zeptáte, co měl k obědu a co dělali po obědě a co dělali před obědem a před svačinkou a dopoledne a odpoledne, tak spousta dětí už se v tom trošku ztratí. A díky knížkám a podobným příběhům a hrám na co bylo dřív a co bylo později, můžeme právě tu dovednost vyprávění krásně rozvíjet. Takže tohle to určitě stojí za to, se do toho takhle zapojit aktivně a zkoušet si s dětmi vyprávět různé příběhy. Tak, já se tady zase malilinko zmenším a podíváme se na výslovnost. Proč nám čtení pomáhá i z hlediska výslovnosti? Jednak při čtení mluvíme pomaleji, artikulujeme zřetelněji a věnujeme plnou pozornost čtení a dítěti. To všechno jsou v dnešní době takové vzácnosti, protože my jsme stále v letu, doba je taková hektická, hodně toho děláme i my, i s dětmi, a hodně často s dětmi mluvíme tak jako z rychlíku, aniž bychom si to uvědomovali. Vyprávíme si někde po cestě, buď to jdeme pěšky, nebo jedeme autem. Neustále něco zařizujeme, neustále děláme více činností najednou. Málo kdy jenom tak sedíme a mluvíme s dítětem, že bychom se na sebe dívali a nedělali u toho nic jiného, nebo že bychom se spolu věnovali jedné jediné činnosti, jakou je právě třeba to čtení. A tady je krásné, že se dítě opravdu může zaměřit na to, jak vyslovujete, co vám ta pusa dělá, co vám ten jazyk dělá, jak jsou tam zuby nastavené, jak to všechno vypadá, jak to všechno zní. A tím, že tu řeč i zpomalíte, tak se dítěti zapojí lépe i to sluchové vnímání a sluchové rozlišování a rozvíjí se i tahle ta oblast. Takže tohle to je něco, co určitě stojí za to a co vám nikdy nenahradí žádná audiokniha nebo audiopohádka. Cokoliv dětem jenom tak pustíte, může být samozřejmě dobré z hlediska zase těch dalších oblastí, to určitě ano, ale neuvidí tam dítě ústa toho, kdo mluví, zrovna tak třeba u nějakého animovaného filmu nebo animované pohádky. Tam sice vidí ústa těch postaviček, ale ty neartikulují správně, tam není ta výslovnost, buď to je to dabované, anebo prostě je to kreslené celé, takže ta pusa se hýbe nějak, ale ne tak, jak se hýbe správně při řeči. Takže to je taky dobré si uvědomit, že v tomto je to čtení nenahraditelné, že se krásně u toho dítě může naladit na tu správnou výslovnost. Tak, básničky, písničky, rytmizace jsou také oblast, která je hodně důležitá z hlediska té správné výslovnosti. To se nám nemusí úplně zdát, ale ty básničky, písničky a všechno, co jde do rytmu, nám krásně rozvíjí sluchové vnímání a sluchové rozlišování a to je hodně důležité pak právě z hlediska výslovnosti. Takže určitě básničky, písničky, různé rytmické říkanky, říkanky s pohybem, to všechno zařazujte, protože se to všechno ukládá a propojuje a dítě krásně vnímá rytmus řeči, melodii, intonaci a krásně se mu to tam zařadí a je potom mnohem větší pravděpodobnost, že bude také hezky mluvit. Důležitá je i pragmatická stránka řeči, kterou čtením rozvíjíme. Při čtení se dítě může setkat s nejrůznějšími situacemi a nejrůznějšími variantami českého jazyka. Jsou to věci, se kterými se jinde třeba setkat nemůžeme, a to nemluvím úplně o sci-fi literatuře, i když i to je krásné, bájné různé příběhy nebo pohádky, to, co ve skutečnosti by opravdu dítě nevidělo, ale i situace,
které třeba mohou někdy nastat a dítě si díky knížkám s nimi může už potom mnohem lépe vědět rady. Takže i obsahově, pokud už je vaše dítě trošku tomu otevřené, je dobré nabízet různá témata, otevírat se v knihách různým tématům a rozšiřovat dětem obzory. Rozšiřujete jim toho díky čtení velmi mnoho, zároveň jim otevíráte kapacitu k češtině, ke slovní zásobě a k tomu všemu, co už budou v budoucnosti sami jenom dále rozvíjet a rozšiřovat, ale díky vám budou mít k tomu postavené pevné základy. Co dále ještě rozvíjíme čtením, tak nějak úplně přirozeně, je jazykový cit, což je schopnost se jazyku učit a užívat ho intuitivně, bez záměrného učení. A je propojen se všemi jazykovými rovinami, možná si všímáte, i u dětí, i u dospělých, že někomu ta řeč plyne tak jako snadno, volí hezká slova, hezky se poslouchá, dobře to všechno zní, to, co všechno vypráví, je takové jako pěkné, učesané, uhlazené. A u někoho je to zase takové kostrbaté a není to úplně ono. Děti někdy sáhnou po úplně jiném slovíčku, někdy je to je samozřejmě úplně běžné a k vývoji to naprosto patří, ale zároveň ten jazykový cit se dá čtením právě krásně rozvíjet. Tím, že dítěti čteme, že je s tou češtinou v kontaktu a i právě s různými podobami češtiny, mu krásně nahráváme a tříbíme ten jazykový cit. Ještě bych chtěla říct, protože možná se na nás dívá někdo s vícejazyčnými dětmi, že se krásně rozvíjí ten jazykový cit pro češtinu a vztah k češtině, když čteme tím vícejazyčným dětem česky. Dají se ze čtení dělat krásné společné zážitky a společné okamžiky, které propojují s mateřštinou a právě pomáhají vytvářet lásku k češtině a právě i ten jazykový cit. A určitě to stojí za to. A ptají se mě někdy i rodiče, kteří už třeba roky žijí v zahraničí a bojí se, že už tu češtinu nemají tak perfektní. Ptají se mě, jestli nenadělají víc škody než užitku, když budou svým dětem číst tou podle sebe nehezkou, nekvalitní češtinou. Tak určitě, pokud je čeština jazykem vašeho srdce, chcete jí dětem předávat, tak jí s láskou předávejte a určitě to dělejte a stojí to za to. A my se podíváme ještě dál, co ještě u toho čtení rozvíjíme. Rozvíjíme paměť a pozornost. A pozor, sluchová paměť bývá u dětí často oslabena a právě čtením jde krásně procvičit. A to je takové to, když dítě někdy i vypadá, že neposlouchá, že visí hlavou dolů a dělá u toho čtení spoustu věcí a vy se ho pak na něco zeptáte a dítě vám nádherně odpoví nebo potom někomu vypráví, co bylo v té pohádce nebo v tom příběhu. Tak to je úplná krása, když to do sebe takhle zapadá, když to takovýmhle způsobem funguje. Mnoho dětí skutečně má sluchovou paměť oslabenou a my to potom vidíme právě i v té výslovnosti a v řeči celkově, i v tom, jak děti potom skládají slova nebo jakým způsobem odpovídají na otázky. Když ta paměť sluchová nefunguje úplně dobře, tak to může dělat mnoho problémů. Dobré jsou právě ty knížky, kde je to proložené nějakými otázkami, nějakými úkoly, kdy chvíli čteme, chvíli něco hledáme na obrázku, chvíli něco řešíme a jsme v tom takový trošku kreativní a trošku více si s tím hrajeme. Vždycky, když zapojíme více smyslů a nějakou aktivitu, tak se nám ta paměť s tím lépe propojí a je to zapamatování snazší. Takže určitě i s tímhle je dobré si hrát. A co už jsem tady říkala, určitě ještě budu říkat, hlavní a podle mě úplně jako nejdůležitější je, že při čtení vytváříme pozitivní emoce a vytváříme hezkou vazbu mezi námi a dětmi. Mohou to být krásné společně strávené chvíle, příjemný čas, plynoucí v pozitivních emocích, v plné přítomnosti, v takovém tom klídečku tady a teď. Když si dítě může vybrat knížku a vy mu ji čtete, tak je to úplně to nejkrásnější, co můžete spolu dělat. Dítě to může ovlivnit, je to trošku pod jeho kontrolou, podle jeho volby, je po jeho, takže je většinou spokojené
a vy z toho můžete mít ty krásné společné zážitky. Zároveň je to ten vztah k češtině, k mateřštině, důležitý u vícejazyčných dětí, ale zdaleka nejen u vícejazyčných dětí. A do budoucna podle mě dává velký smysl i takový ten návyk, není mi úplně fajn, tak si zalezu a vezmu si knížku a trošku si u toho odpočinu. Je to taková určitá možnost psychohygieny, nemusíme koukat do mobilu, nemusíme být zahlcení tím, co kdo po nás zase potřebuje nebo bude potřebovat za chvilku, ale můžeme se ponořit do toho světa knížek. Tak říkala jsem o tom vztahu k českému jazyku, o společných zážitcích a emocích prožívaných v českém jazyce. Takže určitě tohleto je důležité a určitě se tomu věnujte. No a jak toho docílit, aby to dítě mělo rádo knížky, aby ho to bavilo, tak určitě je skvělé mít podnětné čtenářské prostředí, utvářet vztah dětí ke knížkám od raného věku. Je skvělé, když jsou knížky doma k dispozici, když na ně dítě může, když má svoje knížky, buď to v nějaké krabici, košíčku nebo někde v regálku, když jsou zkrátka dostupné a jsou běžnou součástí jeho reality. Je skvělé, když dítě vidí rodiče, že si čtou, když dítě vidí, že pro rodiče je to oddechová chvilka. Na to já ráda dávám vlastní příklad, protože jak jsem říkala v úvodu, čtení miluju a je to pro mě relax. A byl to pro mě relax vždycky a to dokonce i ve chvíli, kdy jsem měla malinké děti. Mám 3 syny a mám zvyk si číst vždycky po obědě. Uvařím si čaj a chvíli si čtu. A tenhle ten zvyk jsem neporušila, ani když byli kluci úplně malí. A vždycky jsem si našla chviličku, někdy to byla opravdu minutka, protože víc nešlo, ale ta chvilička tam vždycky byla. A kluci si na to krásně zvykli a brzy si začali nosit po obědě taky svoji knížku a četli si taky. Vzali si knížku vedle mě a prohlíželi si a četli si. A dodnes u nás platí, že kdo si čte, tak má tu svou klidovou chvilku, takže na něj nemluvíme a nerušíme. A moc se mi líbí, jak už to kluci vždycky umí vyhlásit i sami. Co pak nevidíš, že si čtu? Teď na mě nemáš mluvit, když si čtu, tak je to moje chvilka. A pak krásně si vypráví a sdílí, co se dočetli. A líbí se mi, že je čtení opravdu baví, že se mi podařilo je pro čtení nadchnout a to i přesto, že nejstarší syn neměl ten jazykový vývoj vůbec snadný, měl tam opožděný vývoj řeči a další různé odchylky a měla jsem trochu strach, aby to zvládnul všechno, ale udělali jsme pro to, co jsme mohli a povedlo se. Tím ale nechci říct, že se to vždycky povede, aby se teď tady někdo nechytal za hlavu a neříkal, že ať děláte, co děláte. Tak vaše dítě číst nechce a nebude. To samozřejmě jsou případy různé, každý to máme jinak. Nicméně věřím, že cestičky, jak to zlepšovat a jak na tom pracovat, vždycky jsou. Takže knížky stále k dispozici, jít příkladem a čtení propojovat s pozitivními emocemi. Tam je hodně důležité si uvědomit, že tím budujeme i tu vnitřní motivaci ke čtení. Pro některé děti je velmi snadné se naučit číst, když přijde ten správný čas. Některé děti to chtějí, jsou natěšené na písmenka a už se nemůžou dočkat, až si budou číst sami. A pustí se do toho brzy a čtou už před školou a dej jim to krásně a dělá jim to radost. Ale je také velká skupina dětí, pro které to čtení zase tak snadné není, protože nemají třeba úplně perfektní pozornost dozrálou, nemají třeba úplně perfektní sluchové vnímání, nebo jsou tam některé jiné body, které mohou být problematické z hlediska spolupráce hemisfér, vnímání vlastního těla, přetrvávání primárních reflexů, je tam toho mnoho. Co může to dítě rušit a nedovolit mu se úplně snadno a s lehkostí naučit číst. A pak je důležitá ta vnitřní motivace. Pak se nám vyplatí to, že jsme dítě naučili, že čtení je něco pěkného, že je to radost, že chceme číst, že nás to baví. Protože díky tomu bude dítěti stát za to, do toho vložit nějakou energii a překonávat nějaké překážky. Ale když tam ta vnitřní motivace nebude, když dítě nebude mít rádo knížky, nebude ho čtení zajímat a ještě ke všemu to pro něj bude náročné, tak je obrovsky těžké ho k tomu dostat a nějakým způsobem tohleto překonat. Takže určitě myslete i na tohleto, myslím si, že je to
hodně důležitá a někdy i opomíjená část. Čtení a smysly, to je ještě takový jeden blok, kterému bych se tady chtěla věnovat a pak ještě některé knížky budu ukazovat a vysvětlovat, v čem jsou dobré, proč je doporučuju a proč by u vás doma neměly chybět. Takže čtení a smysly. Stejně jako vývoj řeči je i čtení provázáno s více smysly. A při dnešní nabídce knih můžeme volit knížky, u kterých zapojíme více smyslů a zároveň díky čtení můžeme smysly krásně rozvíjet. Takže to je zase něco, co mě baví, když je to takhle hodně propojené. Zrak a zrakové vnímání rozvíjíme u čtení jednoznačně a zároveň, ale perfektní zrakové vnímání potom dítě potřebuje, když se učí samo číst. Já tady jsem uvedla ty kontrastní knihy, takže se tady podíváme na nějaké knížky pro úplně maličké děti. Já se zase maličko zvětším, abyste mě trošku viděli. Takže kontrastní knížky, černobílé knížky, už pro miminka, už od miminek můžeme budovat tu lásku ke knihám. Tady už je to teda barevné, to už jsme pokročili dál, ale jinak takhle je černobílá, anebo tahleta, má tam ještě přidanou žlutou a červenou barvičku. A jde nám o zaměření zraku, aby dítě zvládlo fixovat pohledem, soustředit pozornost na jedno místo. A jak jsem říkala, budujeme tu lásku ke knihám už od miminé. A potom je dobré přidávat knížky právě z hlediska zraku a zrakového vnímání, kde je toho málo na stránce. Když jsou to menší stránky, málo prvků na stránce, i třeba ty okénkové knížky jsou moc fajn. A je prýmá, když tam je jedno okénko a pod tím jedna jasná věc. Když si na jedné stránce můžeme říkat málo věcí, je to proto malé děťátko fajn, protože ho to nezahlcuje. Nezahlcuje mu toto zrakové vnímání, nemusí tam hledat spoustu věcí, a může se v tom krásně a snadno zorientovat. Takže tohle to jsou věci taky, na které bych doporučila myslet, dávat toho zpočátku málo a třeba jenom ten jeden úkol na stránce. Když potom rychle zjistíte, že máte doma dítě, kterému to jde úplně skvěle, baví ho to a chce víc, tak přidat můžete vždycky. Ale zahltit to dítě a otrávit ho tím je poměrně snadné, a nedoporučuju. Doporučila bych opravdu tu cestu začít od jednoduchého, od mála a potom toho přidávat víc a víc. Co je tam hodně důležité, co se musí dítě naučit mezi prvními z hlediska zrakového vnímání, je rozlišování zrakové figury a pozadí. Takže hledáme vždycky nějaký pro nás teď důležitý obrázek mezi ostatními. A zase, jak jsem řekla, nejprve v málu, v menším obrázku na menší ploše a potom teprve jsou takové ty krásné knížky, kde jsou ty různé hledačky, kde je zmatek, úplně zmatek nad zmatek a hledáme maličkosti, tak to už baví třeba předškoláčky nebo ty větší děti, ale pro ty malé to ještě úplně není. Trénujeme zrakovou diferenciaci, rozlišujeme očima různé tvary, můžeme děti nechat taky sledovat písmenka. Mluvila jsem o obrázkovém čtení, kdy doplňujeme právě podle obrázku některé slovo. A je také dobré už rovnou trénovat oční pohyby zleva doprava. Takže i když si knížku jenom prohlížíte, nebo když si skládáte nějaké obrázky a povídáte z nich příběh, je dobré už to rovnou zkoušet zleva doprava, protože ty oční pohyby zleva doprava, které pak dítě používá při čtení, nejsou vrozené, ale je to něco u nás zvykového, protože v jiných zemích se čte zprava doleva, v jiných zase zhora dolů a tak dále. Takže určitě je dobré i na tohle to myslet a prohlížet si zleva doprava. Co se týče sluchu a sluchového vnímání, už jsem zmiňovala, že je právě skvělé, že u čtení zpomalíme a artikulujeme zřetelně. Dítě si může lépe navnímat, co ta naše pusa dělá, co dělá jazyk, jak jsou nastavené zuby a tak dále. Zase u čtení můžeme krásně trénovat rozlišování sluchové figury a pozadí. Můžeme trénovat sluchovou pozornost, paměť, sluchové rozlišování, postupně i analýzu a syntézu. Skvělé jsou básničky, skvělé jsou rýmy a skvělé jsou i různé zvukové knížky, když právě dítě může reagovat na nějaký zvuk, může něco hledat v knížce
A tohle to všechno, kde se zapojuje zase toho víc, je moc fajn. Já se malinko zvětším, protože tady mám kouzelné čtení a na kouzelné čtení se mě taky často ptáte, jestli je dobré, není dobré. Já myslím, že většina z vás už dneska zná kouzelnou tušku. Teď jsem koukala, že v novějším provedení vypadá jinak, ale princip je stále stejný. Tahle ta tuška nám umí něco přečíst v knížce. A tyhle ty knížky já mám moc ráda, protože jsou právě aktivní, k něčemu nás zvou. Není to jenom o poslouchání bez ničeho, ale je to o tom, že si ukazujeme a čteme. Mám ráda tyhle ty knížky pro malé, právě z edice toho kouzelného čtení, kde, jak jsem doporučovala, je toho na té stránce vždycky málo. Jsou to jednoduché obrázky, jasné obrázky, přehledné obrázky. Zároveň tady máme vždycky několik možností. Dítě si může ťuknout, může poslouchat zvuky, jednoduchá pojmenování, jednoduchý příběh a může dostávat i jednoduché úkoly. Takže to kombinujeme, je tam koordinace ruka-oko, je tam to sluchové vnímání, je to aktivní a smysluplné, navíc mi ty obrázky připadají opravdu hezké a jednoduché. Jsou prýma třeba právě ty dopravní prostředky, nebo denní činnosti, anebo domácí zvířátka, ale oni toho mnoho přidávají, takže je možné, že ani teďka v tuhle tu chvíli neznám všechno. Hezké jsou zpívánky z kouzelného čtení, ty jsou prýma. A hezká jsou i Pexesa. Tady doporučím přesto, že to není knížka, ale pokud už tu kouzelnou tušku doma máte, tak na sluchové vnímání moc doporučuji i tahle ta zvuková Pexesa, kde děti hledají stejné zvuky a až potom se můžou kouknout na obrázek, jestli to trefili nebo ne. Zase krásně zaměřujeme tu sluchovou pozornost, sluchovou paměť a krásně se to tam v té hlavičce všechno propojuje. Takže kouzelné čtení určitě smysl dává. I pro vás, co žijete v zahraničí, zase je tam hezká čeština, může dítě poslouchat a zároveň je to spojené s nějakou aktivitou. Není to o tom dítě odkládat ke kouzelnému čtení a myslet si, že to stačí. Jak jsem říkala, není to totéž, protože samozřejmě u toho kouzelného čtení dítě taky zase nevidí pusu toho, kdo mluví. Nemůže si uložit i ten obraz té hlásky, jak to má tedy vypadat všechno. Ale bývá to namluvené hezkou češtinou a je to aktivní díky té tušce, s tímto dítě něco dělá a myslím, že je to dobrý způsob, jak dítě zabavit, ideálně, když u toho můžete být s ním a potom si to všechno dopovídat, dovysvětlit a hrát si společně. Ale kluci třeba moji si s tím rádi hráli i ve chvíli, kdy jsem třeba vařila a seděli tam u mě na zemi a něco si tam poslouchali a pak jsme si to spolu vždycky dopovídali. Tak, hmat a hmatové knížky, okénkové knížky. Zase já jsem tady zmiňovala, že je hodně důležitá pro vývoj řeči motorika a je hodně důležité vnímání vlastního těla. To všechno souvisí také s hmatem, takže já jsem moc ráda, že v dnešní době už jsou k dispozici nejrůznější hmatové knížky, kde máte zvířátka s různou srstí a můžete zkoušet prstíčkem, osahávat si a zase porovnávat si, jestli jsou stejné nebo různé, říkat si, jestli je to příjemné, nepříjemné, měkké, tvrdé, škrábe to, hladké, je to, rozvíjíte slovní zásobu. Všechno, co propojujete s tím hmatem, je zase nějaký jiný prvek pro mozek a krásně to usnadňuje zapamatování. Taky mám ráda všechny takové ty knížky, kde můžete někam strčit prstíček a někde zahýbat, popotáhnout. Ještě když je to na každé stránce trošku jiné, takže se dítě musí zamyslet, co tam má dělat. Tohle zase obecně jsou hezké knížky, líbí se mi, že jsou na bílém pozadí, jednoduché obrázky, není to přeplácané, není to zahlcující a může si tam dítě vybírat z několika obrázků, takže můžeme i zase zkoušet porozumění, rozvíjet slovní zásobu a hrát si s tím různě kreativně. Ale není tam toho moc, protože některé ty děti opravdu z toho moc divočí. Tak a my se podíváme zase ještě dál. Chtěla bych ještě říct, a je to důležité, pokud jste si doteďka tady čekali na nějakou informaci, která vám pomůže tu vaší střelu, která doma ani chvilku neposedí, udržet u té knížky a ta informace ještě nepřišla,
tak někdy je to opravdu proto, že ještě ten správný čas na to čtení nenastal. Někdy to chceme pomoct malých dětech, aby je to bavilo. U těch nejmenších, opravdu nejmenších, bych doporučila v zásadě mít ty knížky k dispozici, řídit se zájmem dítěte, vzít i toho prcka malého, ročního nebo jak velkého máte do knihovny, nechat ho si knížku vybrat, vyzkoumat a trpělivě donést jí domů, mít jí tam, mít jí k dispozici, občas jí třeba vyndat, ideálně, když jí vyndá dítě, tak z ní pár obrázků říct a nedělat si na sebe zbytečně velký tlak ve smyslu, teď bychom si mohli třeba 10 minut číst. To opravdu u těch dětí se nedá, i když si to přejeme a těšíme se na to, tak ale každá minutka je dobrá, nebo někdy to ani není minutka, někdy opravdu pojmenujeme 3 obrázky a běží se dál. Důležité je, že to proběhlo, že to bavilo a můžete to zkusit příště zase. Takže určitě to nevzdávejte, nabízejte, zkoušejte. A když to nejde potom u větších dětí, když větší děti skutečně neposedí, skutečně je to nebaví, skutečně je to nezajímá, ale nejenom knížky, ono je obvykle nezajímá víc věcí, nebo vypadá to, že je nezajímá víc věcí. Může to být opravdu tím, že dítě má obtíže s vnímáním vlastního těla, že ho jeho tělo v podstatě ruší od soustředění. Takže tam jsou potom různé věci, které se dají zkoušet. Můžete se jít nejdřív třeba někde vyběhat, dát si nějakou fyzicky náročnější aktivitu a třeba se potom čtení povede. Nebo můžete zkusit dítě víc zachumlat nebo tak trošku pomačkat, protože některé děti potřebují zkrátka víc cítit to svoje tělo. Takže když si je k sobě třeba trochu pevněji přivinete, může to být pro ně příjemné, oni se v tom třeba mohou uvolnit a mohou se lépe soustředit na to čtení. Ale to jsou takové strategie, které už si musíte vyzkoumat vy se svým dítětem. Já tady jenom tak lehoučce nadhazuju, že ten problém může být hlubší a bývá často právě ve vnímání vlastního těla. A pokud je vaše dítě dlouhodobě neřízená střela, kterou se nedaří ničím zaujmout a nijak sklidnit a nedaří se vám pak právě ani logopedie, ani čtení, ani kreslení, žádné takovéhle aktivity, tak bych primárně doporučila jít jinou cestou, navštívit ergoterapeuta, vyzkoumat, jak je to s vnímáním vlastního těla, nabídnout nějaká cvičení, aby se to vnímání vlastního těla zlepšilo, aby se v tom dítě mohlo uvolnit a aby se mu uvolnila tím pádem i nějaká kapacita na to se učit něčemu novému nebo dělat nějakou poklidnou, soustředěnou činnost, mezi které patří třeba i to čtení a kreslení. Jinak bych obecně doporučila si ze čtení dělat hezký rituálek, nacházet si klidné chvilky v pravidelném čase. Děti to mají rády. Děti jsou takové režimové, pravidelné, rituálkové. Baví je věci, které se opakují, na které je spoleh, dává jim to pocit bezpečí. Proto právě třeba i to čtení před spaním je krásný návyk, ale někomu to třeba zrovna nemusí vyhovovat, takže není zase žádné dogma, že se musí číst před spaním. Třeba vám bude vyhovovat čtení v úplně jiné denní době, takže nemusíte se držet ničeho pevně daného. Čtěte si, když vás to baví, když se vám chce, jak dlouho se vám chce a co se vám chce. Budujeme lásku ke knihám, lásku ke čtení, i ty vzájemné vztahy a vazby. Zároveň rozvíjíme češtinu, řeč a všechno, co s tím souvisí. A to stojí za to a není třeba na to nějak tlačit. Tak, já jsem tady některé ty knížky už zmiňovala, takže zopakuju. Kontrastní knížky, hmatové knížky, knížky s okénky, samozřejmě jsou pak i knížky, kde je těch okének mnohem, mnohem víc, takže pro větší děti já tady možná ještě ukážu, která moc bavila moje kluky, ta není logopedická, ale knížek s okénky jsou mraky, ale moje děti, moji kluci milovali tyhle ty knížky, které se krásně rozkládají a je to takový až skoro plagátek, koukám, že tahle ta knížka už teda u nás trošku utrpěla, ale musela přežít 3 syny, takže to je náročnější. A tahle ta knížka se pak takhle rozloží na veliký formát a má tam zase spoustu okének a spoustu takových mini knížek v tom. A je tam toho obrovsky moc ke zkoumání, prohlížení, hledání. A je to zároveň takové i praktické, že se toho děti opravdu spoustu dozví.
A naučí se tam hezky vyprávět a hledat i to, co teď a co potom, protože když tam bylo třeba, jak se vyrábí tričko, tak najednou jsme se tam dočetli něco a kluci, aha, ale to ještě nemáme, tak to jsme otevřeli jiné okénko, tam ještě patřilo něco dřív, aby se to takhle mohlo vyrobit, aby to fungovalo. Takže tyhle ty knížky, Víš, jak se co dělá, jsou podle mě taky moc fajn, ač ne přímo logopedické, tak ale rozhodně krásně rozvíjí řeč právě i třeba u větších dětí. A myslím, že z tohohle už jsem všechno řekla, že všechno bylo řečeno, že nejmenším dětem nečteme, ale pojmenováváme obrázky a řídíme se jejich zájmem, takže to je určitě důležitá věc. A teď se podíváme ještě na ty slibované knížky, které jsou přímo logopedické, které podporují správnou výslovnost a můžeme s nimi procvičit správnou výslovnost hlásek. Tak já se podívám, odkud já to vezmu, aby to dávalo nějaký smysl trošku. Tadyhle mám Ester Starou a Milana Starého. Ty už jsem vám doporučovala u těch jiných knížek, které nebyly přímo na výslovnost, ale podporovaly vývoj řeči jako celek. Tak tady máme třeba Mařenku, která už říká ř. A zase máme tady jako u většiny těch knížek na výslovnost nějakou dvoustranu vždycky ke každé hlásce a můžeme si krásně tam procvičovat. Od Ester Staré a Milana Starého máme zároveň i ke kouzelnému čtení. Když myšky šeptají a když roboti brebentí, takže ty určitě taky stojí za zmínku, krásně si děti můžou procvičovat i s kouzelnou tuškou. Oblíbené, když jsem se vás ptala i ve skupině, jsou tyhle ty logopedické hádanky, které tam mají na každou hlásku dvoustranu, na ty častěji narušené i více dvoustrané a pojmenováváme si obrázky a potom je doplňujeme do básničky, do rýmu. A to je zase dobré proto, že každý ten obrázek a každé to slovíčko tam použijeme víckrát. Nejprve, když si to pojmenováváme a potom, když to musíme navíc ještě ve správném tvaru doplnit do rýmu. Takže to slovo procvičíme víckrát, řekneme víckrát a zároveň nemusíme dítěti říkat, zopakuj to, zkus to ještě a tak, ale rovnou ho to tam vede k tomu to použít víckrát. Chválili jste si i logopedické pohádky, které jsou moc hezké v tom, že, a to budu ještě říkat, správné logopedické knížky, když procvičujeme některou hlásku, tak tam nejsou v té části hlásky náročnější. To znamená, že když třeba s dítětem cvičíte hlásku L, tak ve slovech, nebo v básničkách, nebo v pohádkách těch správných logopedických nebudou hlásky R a Ř. Bude tam to L a budou tam hlásky jednodušší. Jako tady třeba v pohádce Malá lesní víla, kde máte napsané, že pohádka je bez R a Ř, protože musíme procvičovat v těch vývojových souvislostech od těch nejjednodušších hlásek až po ty nejnáročnější. A to je věc, na kterou bych právě chtěla i upozornit, když si budete vybírat knížky, že najdete i knížky, které jsou hezké, jako třeba tahle, a vypadá, že by mohla být logopedická, když už je takhle napsaná, nauč mě mluvit a písmenka jsou tam, ale není to logopedická knížka a není napsaná logopedem. A pak se vám tam stanou takové věci, jako že tady třeba na hlásku A máte akvárium, což je obrovsky těžké slovo, notabene pro dítě, které ještě bojuje s hláskou A. Takže neříkám, že tahle ta knížka je nějaká špatná, ta knížka je krásná určitě, ale není logopedická. A tahle ta třeba, ačkoliv vypadají hodně podobně, tak tahle ta logopedická je. Tahle ta je psaná logopedy a máte tam ty hlásky. Nikoli podle abecedy, tu mám stranově obráceně, tak tady s tím trošičku bojuju, tak máte tam ty hlásky nikoli podle abecedy, ale podle toho, jak jsou náročné z hlediska výslovnosti. Pozornost je věnovaná nejvíce těm nejčastěji narušeným hláskám. Začínáme od jednoduchých, od samohlásek a pokračujeme až k těm nejnáročnějším, kdy končíme tadyhle r a ř. Tahle ta knížka je obecně moc hezká, má tam obrázky, slova, básničky, vždycky i nějaký příběh.
Takže tahle ta určitě stojí za to, pokud s dětmi ještě cvičíte více hlásek a máte toho ještě spoustu před sebou, tak tahle ta je hodně fajn. Jsou hezké logopedické vymalovánky, zaměřené taky na ty nejčastěji narušené hlásky. Máte tam slova, věty, potom i dějové obrázky a vždycky nějakou takovou dokreslovánku, takže to je taky moc hezké, taky můžu doporučit. Pak pro větší děti Ilona Eichlerová, Jana Havlíčková, autorky logopedických pohádek, logopedických hádanek, tak pro větší děti vymysleli i tyhle ty logopedické hry a ty mám taky moc ráda, protože pro ty větší děti se toho zase obecně tolik nenabízí, takže je určitě fajn, že něco pro ně je a jsou tady takové různé křížovky, doplňovačky, kde používají právě zase ty nejčastěji narušené hlásky. Takže určitě pokud máte už třeba školáka, který potřebuje docvičit výslovnost, tak to je taky moc fajn. Irena Šáchová má hezké logopedické knížky, zábavnou logopedii i logopedii pro nejmenší. Tam je toho takhle mnoho obecně k procvičování a potom i k jednotlivým hláskám. A oblíbená, jo, tady mám ještě tu logopedii pro nejmenší, tak ať to ukážu komplet Irenu Šáchovou. Tady jsou takové, zase, je to dobře udělané, protože pro menší děti jsou tam větší obrázky, jednodušší obrázky, méně obrázků, jednodušší slovní zásoba a budují se pevné základy dříve, než se jde k výslovnosti. A to je přesně tak, jak by to mělo být. A oblíbený Eda, pokud nemáte Edu, tak utíkejte pro Edu. Najdu Edu na posedu, hledání rozdílů a procvičování různých hlásek. Zase řazeno od těch nejjednodušších po ty nejsložitější. A krásně na tom mohou děti procvičit tu správnou výslovnost nově naučené hlásky. A to, co teď říkám, je hodně důležité. Procvičit správnou výslovnost nově naučené hlásky. Protože všechny tyhle ty krásné logopedické knížky, a najdete jich určitě ještě více, ale toto jsou moji oblíbení autoři a moje oblíbené knihy, určitě budu ráda, když napíšete i které jsou ty vaše, pomáhají až ve chvíli, kdy už dítě umí tu hlásku správně vyslovit. Nepomohou vám s tím, že by naučili vaše dítě třeba správné L. Ať si koupíte jakoukoliv knížku na hlásky, ať bude sebekrásnější od báječných autorů, dítě se na ní nenaučí vyslovovat správně některou hlásku. Právě třeba tohle je takové typické, protože pokud vaše dítě říká třeba L místo L a vy mu koupíte krásnou knížku s krásnými obrázky na L a budete to hodně říkat, tak ale dítě vám tam pořád bude říkat to L a bude si akorát fixovat tu nesprávnou výslovnost. A my tedy potřebujeme nejprve dítě naučit rozhýbat ten jazyk, naučit ho, jak vypadá ta hláska L, jak zní. Musíme ji vyvodit, najít k ní tu správnou cestičku, aby to tam začalo fungovat. Musí se dítě naučit to L samotné, musí se ho naučit ve slabikách, v pár jednoduchých slovech. A potom to už můžeme rozvíjet do dalších slov a hrát si s dalšími slovy, s dalšími obrázky, s příběhy, s rozdíly, s básničkami, s čímkoliv, co jsme tady měli, určitě si můžeme nádherně hrát, ale až ve chvíli, kdy dítě tu hlásku umí vyslovit správně. To je důležité si uvědomit, abyste nepřeskakovali některé fáze. Ty knížky jsou skvělé, ale na výslovnost až ve chvíli, kdy už tu hlásku dítě umí. Jinak obecně se slovní zásobou, s gramatikou, s vyprávěním, s čímkoliv, si hrajte kdykoliv, jakkoliv, to je dobré vždycky. Tady ještě přihodím svět plný hádanek, mi tady zůstal ležet. Báječná knížka na porozumění, kdy tady jsou jednoduché takové říkánky, básničky a potom z toho ukazujeme, co to bylo na obrázku. Takže dítě zase musí soustředit na to plnou pozornost, musí porozumět a musí ukázat ten správný obrázek. Tady už jsem se maličko předběhla, protože už jsem řekla, kdy jsou ty logopedické knížky vhodné. A aby si dítě chtělo samo číst, tak to ještě připomenu, protože mi to připadá důležité, i když jsem to trošku už také zmiňovala.
že pro některé děti je snadné se naučit číst, ale pro ty, pro které to snadné není, potřebujeme to nadšení, potřebujeme tu vnitřní motivaci, potřebujeme lásku ke knihám, aby se jim chtělo číst, aby měli tu vnitřní motivaci. Ještě tady zmíním, které děti to jsou nebo mohou být, u kterých je větší riziko toho, že jim to čtení nepůjde úplně snadno. Tím neříkám, že všem těmto dětem to nepůjde, že budou mít nějaké zásadní problémy, ale jsou z té rizikovější skupiny a je dobré na to myslet a o to víc tu lásku ke knihám pěstovat, o to víc je motivovat a podporovat v tom, aby je čtení bavilo. Takže jsou to děti s oslabeným zrakovým vnímáním, s oslabeným sluchovým vnímáním, s oslabenou schopností propojovat zrakové a sluchové vjemy, ale i děti s malou slovní zásobou, děti, které obecně mluví málo a mají ten jazykový vývoj těžší. Mohou to být i děti s nesprávnou artikulací, ale k tomu se ještě vrátím. A mohou to být i děti s obtížemi v oblasti myšlení, pozornosti a paměti. A když to tady takhle říkám, tak si možná uvědomíte, že jsou to všechno oblasti, o kterých jsme dneska mluvili, a které zároveň můžeme společným čtením s dětmi krásně rozvíjet. Takže vidíte, jak je to provázané, že tím společným čtením toto všechno můžeme podporovat a rozvíjet, aby pak to naše dítě si chtělo a mohlo číst krásně samo. Co se týče té nesprávné výslovnosti, tak si myslím, že to stojí za to ještě se tady k tomu zmínit, protože se mě mnohdy ptáte, jestli dítě může do školy, když ještě neumí správně vyslovovat všechny hlásky, jestli mu to právě v tom čtení nebude dělat problémy. Tak pokud je to problém pouze motorický, pokud dítě neumí ještě vyslovit správně hlásky R a R, protože tam jazyček na to ještě nedozrál, ještě to tam úplně do sebe nezapadlo, úplně to všechno nefunguje, tak to vadit nebude, protože dítě většinou moc dobře ví, které je to W nebo L, nebo to druhé Ž, kterému nejde a mělo to být Ř. A je to jenom trošičku nedozrálé. Tady nám naopak to čtení mnohdy pomáhá, protože nám přinese motivaci, protože dítě obvykle k R se dochází někdy před Vánoci v první třídě, i když to může být asi v každé škole trochu jinak, ale často mi to hlásí děti prvňáčci někdy v tom předvánočním čase, že už došli v čítankách a v písankách na to R, a mají najednou obrovskou chuť se do toho pustit. I ve chvíli, kdy už třeba předtím je to nebavilo, kdy už jim to cvičení nešlo a už to byly takové unavené, tak přichází nová motivace a znovu se těm dětem chce. Takže toho se dá krásně využít a R a Ř bych se vůbec nebála, to nám v tom čtení vadit nebude. Jiná situace ale může nastat u hlásek CSZ, ČŠŽ, když je dítě neumí správně rozlišit sluchem, tak mu to může dělat i v tom čtení problémy. Tam je dobré se na to dobře podívat předem, vyšetřit, zjistit a určit, jestli už je to třeba jenom maličko a jestli naopak to čtení, a to se také děje, často té správné výslovnosti pomůže. Protože pokud dítě ty hlásky umí správně vyslovit, dobře je sluchem rozliší, ale přesto je někdy někde ještě nepoužije nebo je správně nevysloví, tak mu může čtení pomoct. Protože si teprve při tom čtení zpomalí a definitivně si uvědomí, kam která ta hláska patří a kde je potřeba ji vyslovit. To je fajn. Ale některé děti mají to sluchové vnímání natolik oslabené, že jim to bude dělat problémy. Takže pokud je tam opravdu výrazněji oslabené sluchové vnímání, někdy je na místě dát i odklad a bývá to docela častý důvod k odkladu školní docházky, ale zároveň odklad nestačí, to bych tady ráda podotkla, ale je dobré to sluchové vnímání také cvičit. Ale to i u menších dětí. A zkusme pracovat na tom, aby právě ta správná výslovnost těch dětí tam byla co nejdříve, nebo ne co nejdříve, ale aby do té školy šly připravené, pokud to tam někde jim trošku chybí a mají zájem to cvičit, tak to určitě s nimi cvičte. A dříve, než koupíte logopedické knihy, tak určitě s nimi věnujte čas správným základům řeči a výslovnosti. A co to je? Co to jsou ty správné základy řeči, výslovnosti a potažmo i toho čtení, protože jsou to právě propojené oblasti?
Jsme zase na začátku, jsme zase u motoriky, grafomotoriky, oromotoriky, jemné motoriky, jsme u sluchového vnímání, zrakového vnímání, dýchání, vnímání vlastního těla. Tohle to jsou všechno věci, které musí fungovat, aby dítě mohlo hezky mluvit a aby jednou mohlo i hezky číst. A já bych vás tady dneska na závěr toho dnešního webináře moc ráda pozvala na adventní logokalendář, který právě teď otevírá své brány a kde budeme rozvíjet právě tyhle ty základní dovednosti. Motoriku, jemnou grafomotoriku, oromotoriku, zacvičíme si, rozhýbeme se, připravíme pusinku a jazyk pro správnou výslovnost a potom i pro to správné čtení. Budeme trénovat sluchové vnímání, zrakové vnímání, slovní zásobu, gramatiku, vyprávění. Budeme si s tím hrát a budeme se těšit na Ježíška, protože si společně otevřeme 24 okýnek, kde bude vždycky nějaké povídání pro rodiče, protože to je to, co považuji za jedno z nejdůležitějších, abyste vy rodiče věděli, co děláte a proč to děláte a mohli to pak s radostí předávat vašim dětem. A budou tam hlavně úkoly pro děti, bude to legrace, bude to zábava, bude to čerstvý vítr do plachet pro vás, kteří se teď v té logopedii třeba trošku plácáte a jste v tom trošku ztracení a nevíte kudy kam a navíc ještě v tom předvánočním schonu toho času na cvičení nebývá tolik, takže já vás v tom ráda podpořím a moc se na vás těším. Moc vám dneska děkuju za pozornost, určitě mi dejte vědět, jestli vás to inspirovalo, bavilo, jestli nějakou knížku máte, jestli vám nějaká hezky funguje, nebo jestli si potom v dnešním povídání nějakou koupíte nebo nadělíte pod stromeček. Já se na vás budu moc těšit ve skupině Vývoj řeči v souvislostech na stránkách www.vývojřeči.cz a určitě i v adventním kalendáři startujeme, jak jinak, 1. prosince a do pátku máte možnost si ho pořídit za předprodejovou cenu. Děkuji vám za pozornost, přeju vám nádherný večer a nádherný teď ještě halloweenský čas.